volnost, všichni tu jsme jako v podstatě volní, kdo tu nechce být, tak a tady není. Ten vztah s těmi učiteli, že to je fakt jakoby přátelský vztah a ta škola je otevřena všem různým nápadům. Přišli jsme s nápadem minulý rok, že chceme mít třeba školní merch a teďka už se na tom pracuje. Jmenuji se Barbora Folterová, studuji užitou fotografii a média na střední umělecké škole a jsem ve 4. ročníku. V prváku a v druháku třeba na fotce je hlavně jakoby práce tady v komoře. Ve třeťáku a ve čtvrťáku to už je potom jako co je komu bližší. Praktická výuka, kde jsme na tom oboru, je třeba 5 hodin v kuse. Máme zadaný nějaký úkol, na kterým 5 hodin v kuse pracujeme. Můžeme chodit na různé obory, ptát se, jestli třeba když dělám knížku, zajdu na grafiku, tam se domluvím, pomůžou mi s knížkou. Přijdu třeba s nějakým nápadem, řeknu, hele, chci dělat tohle. On mi řekne, jo, jde to, tak zkusíme to udělat tak, ať se to hodí do té výuky. Třeba teďka máme zadáno nějakou filmovou adaptaci a já jsem řekla, chci dělat objekt, nechci dělat to, tak by oni mi pomohli, jak to udělat, aby to splnilo jakoby ten požadavek. Je to tady hrozně přátelské. Třeba vím, co jsme se bavili jako se spolužáky z ostatních škol, tak hrozně závidí tomu, že jakoby s učitele, jako je to přátelský vztah. Asi jako práce v ateliéru, protože nemyslím si, že kdybych se věnovala jako amatér fotografii, tak nevím, jak fungují světla, jak si to nastavit. Máme dobře vybavené ateliéry, tak to jsme se všechno naučili. Byla jsem v olomoucké galerii v Telegrafu. Zjistila jsem, jak funguje ten chod té galerie, jak uspořádat výstavu a takové věci. Minulý rok jsme měli, byl nějaký projekt s Platem, galerie Plato, co je tady, tak jsme byli asi na 6 workshopech s různými umělci, jako Eva Koťátková, která tady teďka bude mít výstavu, tak tam jsme byli. Se školou jsme byli ve Francii, kde jsme byli, myslím, 2 týdny. To bylo jakoby jízda s dějináři, takže jsme jezdili různé maturitní obrázky. Potom se nám povedlo jít do Evropského parlamentu, jsme byli ve Štrasburku a byli jsme i v Bruselu. Nebát se, protože zjistila jsem, že hrozně moc lidí se bojí přijít tady, ale je to jako zábava, možná se bojí toho, že tady budou trávit celý den od 8 do 5. Není to tak hrozné, chvilku to trvá, než se zvykne, ale potom je to zábava.